Jakoby jo, mají přednost, ale fakt na to takhle spoléhají, že se ani nerozhlídnou? Neživí, vole, pohletou prdelí prostě, jo. Ty vole, tak to je píča. Dobré. Tady nebudeme řešit předjíždějící se kamiony, ale mistra za mnou. Jelikož je mi jasné, že to kamion do sjezdu nedá, tak se zařadím už teď, ať se tam nemusím řadit na poslední chvíli. Dement ve Škodovce měl jiný názor. Jo, no a ty si přijel taky ten typ chuja ve Škodovce, vole, jak jsem si myslel, vole. Dneska si dáme hned 2 moje chyby. Tady to málem vyšlo pod sanitku, po plazomrce celou dobu táhnul a tu jsem si myslel, že odbočí bez blinkru. Co si dělá prdel, vole, ne? Se spolustrátíš, tak ty seš dobrý čurák, vole. Uhádnete někdo, proč jsou záběry bez zvuku? Napoví vám recenze na tuto úžasnou kameru. Takové předjetí se zajisté vyplatilo. Proč čekáme na prázdném kruhači? Takže proč ne? Hej, fakt, co tu za debila? Ježíš, no a ty pičo tady, ej. Kamo, what the fuck? Okay. Jakže to je? Teďka 1,5 metru mít nemusím, když je tu ta bílá čára? To je fakt tak nesmyslný zákon, až je to k smíchu. Že by fanoušek... Tak místo, co je vole, teda zdravím zpátky. Ty vole, že tak, ty jsi chuj? Genius. Ty vole, co to bylo? Tak a nyní to, na co asi všichni čekáte. Moje doposud největší řidičská chyba. Shut up and take my money. A tady máte názornou ukázku, proč nešetřit na pneumatikách. Ovšem ještě nekončíme. Chci být co nejrychleji pryč z místa činu a málem u toho sejmu BMW. Takže co z toho plyne? Nešetřete na pneumatikách, mohou vám pomoct vykompenzovat vaši debilitu. Přiznám se, že si nejsem úplně jistý, jak je to tady s předností. Jestli tu platí přednost zprava, nebo je ten plac mimo PK. Plynulost level 1000. Je to i bez troubení. Hlavně, že se nejebeš, že? Jako tak tohle už je fakt, ale vrchol kreténismu. Jaký na to máte názor vy? Za mě to bylo dost zbytečné, sice ze začátku jsem byl na pochybách, ale rozjel to dost na to, aby fanoušek mohl jenom pustit plyn.
Kurva, dívej se, čuráku. Tak běžte, když vás nikdo nepustil. Je dobrý kokot. Nevím, z které strany ještě ti chodci měli být, aby si jich všiml. No tak tohle asi nebyla ani ta žlutá, co? Hlavním účelem je hledat různá... Panoušek dává přednost protijedoucím. Radioaktivity, případně to můžeme využít na hledání... Panoušek stále dává přednost protijedoucím. Opici z cirkusu už to asi přestalo bavit, nebo já nevím. Uvěřitelný. Já normálně nemám slov. Já bych ho nepustil. Já teda taky ne.